Dobrýčem takhle. Tak jo. Oficiálně začínáme. Jak vidíš naše šance na zdolání Mount Fuji? Kuc. To byla se. Vlastně se těším na tu část, kdy už se budeš muset oblíkat, protože budeš mít méně věcí v tom baťušku. To je ono. Legoše. Podívej, jak sítí. 300 toho. Světlonošů. 300 lumenů. Světlonoši. Teď jdem reálně na nejzábavnější část příprav, a to je nakupování svačiny. A do mýho oblíbeného femáče. To bude bavit i vás. Já si určitě vezmu moči. Dvě. Tuna mayo onigiri. Nejlepší věc. Je hrozně vtipný, jak ty sandviči jsou úplně... Tyčák z lásku udělaný od japonský babičky. A nejlepší je tady ten. Řízoček. Já se asi koupím kůře normálně. Jo. Já čokoládičky, max grillovaný kuřata. No a ještě nějaký protein určitě potřeba. Naprosto netušíme, co to je. Ale já na to koupím celý život. Tak to otestujem. Kalorimeta. To je až neuvěřitelný. To je perfektní fit. Těžký fit. Jak vidíš naše šance na zdolání Mount Fuji? No nevím. Že spolu jsme vylezli ještě, ale zapomněl se zmínit, že... Jsme tam vyjeli autem. Tak. Naomi zjišťuje, odkud máme autobus. Mount Fuji. Děkuji za sponzoring. Poděkovat Cranes za support. To je expedice na Fuji. Nicméně přijíždíme na pátou stanici. A prší. A nemáme pláštěnky. Karadu, veď. To byla úplně znaková řeč. Jak je na té důzy. Je to kouzelný. Akorát mi přijde, malebné. Že... Malebné. Takové, jak to říct? Zamožené. Mokrý to je. Mokrý. Hodně mokrý. Jo, dobře, začíná být nervózní. Fakt? Jakože... Tady jsme jeli, bylo to sluníčko a tak, a teď on tady fakt jako není hezky. No, není tady vůbec hezky, no. Takže nám držte palce, naše expedice na Mount Fuji právě začíná. Miluji tvůj outfit tady. Nejlepší. Takže aktuálně pátá stanice 2200 metrů. A mají tady smážel 2200 metrů. No a jdeme na jídlo. Poslední jídlo před výstupem. Před zmoknutím. No. Je výbava na poslední chvíli. To znamená LL, prosím tě. Japonský XL. Takže v Japonsku LL je XL. Proč? To ne. No, myslím si, že jsme docela ve stylu. Máme tady Mount Fuji 24.8.2023. Datum samozřejmě píšu naopak, stejně jako jezdí naopak na silnicích. Oficiálně začínáme. Správně, když jsme u toho. Jo. Zatím jsme si dali oběd, vyrazili jsme a ušli jsme asi 50 metrů na druhou stranu. Na špatnou stranu. A možná tady ta expedice bude složitější, než jsem si myslel. A myslím si, že bychom to stejně měli zkusit dneska. No jindy to nepůjde. No jako jindy už nebude mít šanci. Už se dneska nebo nikdy. Ale podívej se. To je normálně povodeň. Teď už fakt vyrážíme, ne? Jo. Yoshida Trail, to jdeme.
Byste viděli, na co natáčím. Nový obal na foťák. Takže si máte představu, jak to vypadá. Aktuálně vyšli jsme odsaď. Teď jsme tady. A jdeme sem. A zatím mám takový pocit, ne že by pršelo, ale spíš, kdyby jsme byli v dešti. Prostě všude je absolutně mokro. Jo, je, no. Mě podívali na krenc. Speciální edice. Smážu of mind. To máš jenom ty. No, protože... Jsi smážu. Hlavně tak, jako já to dokazuju v každém videu. I teď jsem na fučení to začal smážet. Směš ty kalhoty. Pojď, nikdo se nekouká. Nemůžu. Ježišmarja. Ale já potřebuji pomoct. Dešť se uklidnil. Oba už jsme tam v normálním oblečení. Tričko a kraťasy. Dešť se uklidnil, ale já jsem se neuklidnil. A jsem mega rád, že potom jsme byli v Tokiu, kde bylo fakt 35 stupňů everyday. Tak jsem se trošku skladil. Vítejte u pořadu Max neumí mluvit. Vítáme vás u dnešního pořadu. Podívejte se na to krásné panorámata. Biozátěž je právě 3 a zdá se, že už pršet nebude. Doufám. To je ta moje evropská krev tady. Tady jsem jde 1000x líp než Tokiu. 1000x hůř. Fuji summit. 333 minut. What's up? Je to něco chytrýho o Fuji. Jo, ale to je. Já vím, každý Japonec musí aspoň jednou za život vylíst na Fuji. Proto Maxim Japonec dnes 24.8.2023 ve 13.10 zahájil výpravu na aktivní sopku a zároveň nejvyšší vrchol Japonska, horu Fuji. Jako stydlivá hora, protože dost často není přes mraky vidět. Myslím, že už nechce dát. A ženy se, myslím, že do 19. století dokonce neměly přístup, protože na Fuji sídlí jedna bohyně a ta by mohla žárlit. Ale protože se to změnilo kvůli tomu, že když tam jdeš s tím, že se jdeš pomodlit a nejdeš jako soupeřit, tak tam i my ženy můžeme s váma jít. Takže let's go. Aspoň jsme měli výmluvu do ty. Jo, no. A vzhledem k tomu, že on každý Japonec musí vyjít jedno za život. Tak když tam... stačí do půlky vlastně. Bye! No, já jsem chtěl říct, že stačí, když tam dostaneme jenom polovinu tebe. No. A jak to děláme? No záleží, jestli to je polovina takhle nebo takhle. Právě nevím, jak bych to udělal, když už bych to dělal. Asi bych se za tu horní. Já si s tebou rád povídám, víš? Jo. Plná nádhera. Jakože fakt krásný. To je neuvěřitelná změna, co? Děkuju. Já jsem tam spokojený. Fakt, jakože skvělý. Já bych bez tebe nešla, takže já děkuju. A každý metr, co jakom ujdeme, tak je to nejvíc, co jsme spolu kdy byli. Sedmá stanice. Mě na tom celém stejně asi nejvíc zajímavý přijde to, že tady budeme spát. Fakt, to mi přijde největší dobrodružství. Že tady budeme spát? No. Ježišmarja. Co se jí stalo? No ne, to se fronta. Nelíbí. Fronta. Musím se přiznat k prvním problémům. Je mi špatně z výšky. A Naomi to zatím zvládá úplně bez problému. Takže já už jsem tady odpadl z toho, jak mi bylo zle. Úplně se mi točila hlava a tady normálně nepřestává úsměv. A je dobrý, já jsem s čokoládičkou už je mi líp. Čokoládička, kávečka a Mekinka, kulich, jsem musel trošku změnit outfit. No, a musíš si dát buď kulich nebo kulich, chápeš? No. Buď a nebo. A pokračujeme tady ve frontě nahoru. Kolik nám chybí dneska ještě? Hodina. Tak hodina. Může to být víc japonský. Je i na Fuji fronta. Občas bojím, že mě jako sejmou těma tyčema.
Já jsem chtěl tě natočit. No. Nemůžu mě dýchat. Pomoc! Aktuálně nám chybí pár set metrů na osmou stanici a za osmou stanicí už máme náš dnešní base camp, jaký je ubytování. Jak se jmenuje ta chata? Tajškan. Tajškan. Nebydlíme úplně nejvíc, co jsme mohli, ale aspoň trošku. 3100. Takhle vysoko jsem nikdy nespal. Zase jsem mnoha důvodů, když jsem tě viděla v těch no, dvou a půl. Ale už je mi, už je mi líp. Jej. Takže když budou tady taky menší prostoje v tom videu, tak budu skákat z místa na místo, tak je to většinou kvůli tomu, že mezi tím chcípám. A jakože ten terén taky není úplně zadarmo, bych vám chtěl říct. Tady ten je vše docela dobrý, jo? No, ten, když byl úplně tíši, jsem natáčel. No, to nešlo. Že se bojím těch lidí s těma hulkama, víš? No, jsou hrozně nebezpečný. Tak se jako bojím. Úplně pich, pich, pich. Mně přijdou hulky něco podobně jako selfie tyč. Za tebou jsou úplně panorama, oblak. Schválně si zvládnu líst a u toho natáčet. Stezka v oblacích. Korunách stromů. Je to osmá stanice. Ano. Jsme zachráněni. Yes. Pane Bůže, děkuju. Na summit 195 minut. Takže tady dneska bydlíme, jo? Tajškán! Naše ubytko. Dneska spíme ve 3100 metrech. Takhle vysoko jsem ještě nikdy nespal. Jsi si vědomá to, že takhle ti lidi vůbec neznají? Jako horálku? No. Ale ty dobrý? Říkal, že bys mi to věřil. Já ti to věřím naprosto. Dřímala ve mně. Dřímala, odpočívala, jsem jí probudil horálku. Dívej, North Face, hele, jdeš. Tak co? Neuvěřitelné. Normálně jsme nad Mrakovem. Tady píšu, že ještě 3 hodiny až nahoru. Jo. Ještě nám vlastně chybí jednou tolik být nahoru, takže je to fakt dobrodružství, není to jen tak, ale tady ten výhled za to fakt stojí. Chci vám říct, jako by poloviční, nebo ono to není poloviční výhled, protože my už nejdeme tolik nahoru, jenom to je strmější. Kolik zasedí to je? Teď to můžu konečně říct. 12 zasedí! Dobrý den, vítejte u nás. Dáte si Snickersku? Nebo si dáte? Já nemůžu mluvit pod nahlas, protože tady ostatní spějí, ale tady prostě si prodajeme ty kapsly a spíte tady přes noc. Nejvíc mě překvapilo, jak je to čistý. Fakt nádherný. Já si myslím, že to bude trošku jakoby prostě jako horská chata. Upachtěný. Ale je to fakt jako mega čistý a hrozně útulný. Jenom mají hrozně tvrdou tady tu matraci. Aby v něm nespal. Tak je 21. Jakože jsem fakt nemotivovaný. Ale týpek tady tak chrápe. Oh. 3776. To si budu pamatovat do konce života. A dobrý, jak odpadáváme na střídečku. Jak se cítíš? Dobře. Jsi ready? Ano. Jdeme. Jako mi přijde, že být později byla mý rady. OK, takže lepší dřív. Jo. OK. No, takže Naomi v noci bylo dost blbě, ale nakonec jsme se rozhodli i tak vyrazit. Vlastně byl blbě z té vejšky a nespali jsme ani minutu skoro.
Teď je 2:30 a čeká nás výstup na vrchol. Jdeme, vypáme horilové nějaký. Je druhá chata z 8, kterou musíme minout. Já musím říct, že se cítím líp, než jsem čekal. Že čekají úplně rozbitej, ale podle mě ta rozbitost přijde až tak v 5 ráno. Přicházíme do poloviny naší cesty na vrchol. Bál jsem se, že nejhorší na tomhle bude zima, ale je mi spíš vedro. Tak co? Osmá stanice. A od toho Fujisan od té stanice dole to bylo 80 minut na sobě. metrů. Jsou 4 a máme před sebou posledních 300 metrů. No, je to neuvěřitelný, protože když jsme vyráželi, tak jsem myslela, že... Takže dává šanci. Zhebl. A až to vypadá, že máme doma štěstí. A mě se nesluší to, jak fouká, ale asi bude být počasí. Už tamhle svítá za tebou. 185 metrů. Listen, baby, ain't no mountain high, no. To je tak 100 metrů. Ano. To je tak ani hlava. Jsme oficiálně dokázali. Nejenom, že jsme na vrchu Mount Fuji. Jsem nejvejš, co jsem v životě byl. A dostaneš nejvejš pusu. Ale ještě jsme si na východ slunce. Nejvíc. Ty se na něj podíváš. Já jsi děkuju. Jsi největší hrdinka. Jsi fakt úplně, ještě v tom bílém dope skvělý. A hustý je, že je to aktivní sopak, je mega ten výhled. No. Tady nejsou žádný hory okolo, protože tady... Prostě tady okolo té sopky vůbec nic není. Jak to bylo s těma Japoncema, že to přísloví? Že Japonec, že jakoby chytrý Japonec vyleze a... Tady jsou zakázaný drony. Ne, že chytrý Japonec jde hodí tou hůlku. Chytrý Japonec. Protože mudrý Japonec vyleze jednou Fuji a hloupí dvakrát. Dobrý, tak jo. A teď takže... jsi oficiálně Maxim Japonec. A... Trošku onegaš vůbec. Pravděpodobně... Jsme nevřeba poslali. Je to skvělý, ale... A znovu už bych to pak jít nechtěl. No, nevěřím, že jsme to šli. Jsou úplně čistý, ale jako úplně, že normálně takhle bílý nebyly ani předtím, ale i vevnitř. Úplně vypolírovaný. My jsme na Instagramu schytali velký hate za naší obuv, ale zcela na rovinu, já prostě nebudu riskovat nový pohorky, kterých nevím, jak se mi chodí, proti teniskám, v kterých jsem užil stovky kilometrů a vím, že nebudu mít puchyře, že budu úplně v pohodě. Ale hlavně jsme to jako nepodcenili, co se týče zbytku všeho. Den předtím jsme jenom nakupovali prakticky, ještě jsme nakupovali i tady. Měli jsme čepici jsem si koupila, od tebe jsem dostala mekinku, batůžek jsem si koupila. North Face péřovku. Obaly na baťohy jsme si koupili, ten oblek nepromokavej. No. Ty, spoustu jídel. Jak hodnotíš náš výstup?
Já jsem ani nahoře nemohl moc natáčet, protože jsem byl tak zmrzlý, tak unavený, že to nešlo. Ať jsem se dostal už trošku dolů, tak je mi dobře. Ale vlastně jsem na tebe i na nás hrdý, že jsme to zvládli. Protože když jsme začínali a pršelo a tak, tak jsem si fakt říkal, že se třeba může stát, že to nepůjde. No a teď cesta dolů, která není vůbec tak easy, jak by se mohla zdát. Takže pokračujeme tamhle dolů. Horálka. A to počasí jsme vychytali fakt nejlíp. No, ježišmarja, ale hlavně já jsem upřímně jako, no, jak ještě tam byla ta duha a jak jsme jako to neviděli a potom najednou zase jo a teď tohle. Jakože protože kdyby svítilo sluníčko celou cestu, co bychom šli nahoru, myslím, že bychom jako trpěli docela vedrem. Hlavně to počasí ještě jako větší štěstí, než si vůbec dokážete představit, protože tady fakt prší furt tady jsou mraky a takovýhle výhled fakt vůbec není normální a my jsme to jako naplánovali, ale úplně ne podle předpovědi, takže to vyšlo úplně nádherně, to mě nám to dopřálo. Já bych řekla, že to je až neuvěřitelný, jak se to povedlo. Děkujeme Fujisanu. Přesně, Fujisan, thank you. Ty zmizíš v mraku, baby. To je hrozně takový jako to, misto, jak se tomu říká, takový to zvlhčovač, to je strašně příjemný. Jak už se zatáhlo, ne? No. To je mega rychlá změna, hele, goodbye sluníčko. Mám teď top vlasy. A chtěl bych nahlásit, že ten pochod dolů je daleko horší, než jsme čekali. Už jdeme dost dlouho. Jak dlouho jdeme? No jako reálně 4 hodiny, ale taky jsme se na docela dlouho zasekli a povídali. No, 4 hodiny a normálně moje ale nohy. Ale třeba hodinu z toho jsme se povídali. No, to je pravda. Ale jako, že není to zadarmo. Není ještě no, bez spánku. No, ale jako vlastně spíš jenom tím, jak je to furt dokola. No, je to nuda. No. A změnil se počasí po 150. Ale my jsme změnili outfit po 150. Jo, ale se dají jiný. Nemám, nevěřím, že jsme v cíli. Děje se to! Plánili jsme ten náčku, děkuju. Mount Fuji z Dolana, teď už naskočíme na autobus do Tokia a domů, tam do sprchy, usnu okamžitě. Do postýlky, něco dobrýho. No. Jsme tady. Tak děkujeme, že jsme tady koukali a podívejte se i na vlogy Naomi. Děkuju. Ahoj, čau. Já nevím, co mám vidět, jsem fakt unavený. Jsem natáčel takhle unavený. Ale jsem fakt rád, že jsem dole!